Ahoj děti. Pojďme se podívat na stranu 42. Je nadepsaná D5 a začínáme prvním cvičením. Vy si čtete zadání. Podle obrázku doplň příklady a jejich výsledky. Já si myslím, že jsme tohle to nebo něco podobného už minimálně dvakrát dělali. Takže to zvládnete samostatně a úplně nejlepší by bylo, kdybyste si tyhle ty stavby z těch krychlí postavili a počítali to podle nich. Ale pokud ty krychličky nemáte, tak to musíte udělat jenom takhle na papíře. Prosím, přerušte video, vyřešte a za chvíli si porovnáme řešení. výborně, máte hotovo, otevírám řešení, ještě ho trošku zvětším a jdeme na to. Zjistili jste, že červených krychlí je sedm a přidáváme k tomu devět modrých krychlíček. Je tady nápověda, kdy k těm sedmi Matýsek nepřidá hned těch devět, ale těch 9 rozdělí na 3 a tím to doplní do 10. No a zbude mu ještě 6 krychlí. 7 plus 3 plus 6 rovná se 16. Máte? Výborně. U druhého jste zjistili, že červených krychliček je 7, modrých také 7. No a Matýsek k vám poradil, že k těm sedmi nemusíte přidat hned těch 7, ale přidáte nejdříve 3 a potom ještě 4. A daleko lépe se vám to počítá, protože 7 plus 3 je 10, plus 4 je 14. Máte? Výborně, nebylo těžké cvičení. Pojďme na další.